Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u dalšího Digitu. Zdraví vás Petr Mára. Honza Březina. A naše dva hosté, Jasna a Martin. Ahoj. Tenhle díl je speciální, stejně jako všechny předtím. Jak jinak? Každý díl je speciální. A tentokrát se chceme bavit o Iconu, o festivalu, o kterém jsme se tady bavili už dvakrát. A teďka chystáme třetí ročník. A proto jsme sem pozvali Jasna a Martina, který společně se mnou tu konferenci a festival připravují. Čili, Martine, o co se staráš v rámci Iconu ty? Já se starám o partnery, o značky a o všechny, které budou u nás vystavovat a přinesou vám novinky, hračky, program. Takže když přijdete na Icon, tak je všechny můžete poznat. Pokud budete chtít třeba si zahrát něco s robotama nebo s autama, tak tam budeme mít super partnera, takže roboti. Pokud se tady můžeš chtít, jmenovat, jako. To není česká. Já nemůžu, protože se nepamatuju. Jo. Vouví, tak roboti vouví. Ty s těma robotama tam budou. Roboti vouví. Kdo bude chtít, tak si může zkusit taky být DJ s iPadem. A všechno v premiéře v Česku. Všechno premiéře v Česku. Taky se může nechat osprchovat muzikou. To se dělá. Už jsi někdy sprchoval muzikou? V oblečenej nebo bez? V oblečenej, jsem od Madony Rain. Aha. To by mohlo tak být. Tak to jsem nedělal nikdy. Ne, Honza, víš, Honza jenom si puští žárovku s muzikou a nechá svítit. Ale ve sprše si ji pouští, víš, abych to měl s tím sprchování. Já se nechá svítit, ale ne sprchovat, takže to je novinka. Budeme tam mít úplný novinky od Belkinu, od Logitechu. Nakonec je to celkem 25 partnerů, který dohromady přinesou 50 značek, takže určitě ten, kdo přijde, tak si může opravdu všechno osahat, všichni mu poraděj, může si i cokoliv koupit. Myslím si, že tentokrát toho máme nejvíc za ty 3 roky. Ok, čili to je ta veřejná část v rámci NTK nebo Národní technické knihovny na Praze 6, čili přijete, zdarma si můžete hrát, testovat, je to tak? Je to tak, zdarma nebo za lidovku. A já si konečně nechám zazálohovat. Tak za zálohovat. Vyměnit baterku, displej, všechno. No. Okay, příležitost. To jsou ty části, nebo to je ta část tady dole ve foaje. A ještě zábava, hra o trůny. A jo, vlastně, kdo nechytne 12. dubna, nebo kdy hru o trůny, tak budeme promítat premiéru 5. řady HBO, tady budeme mít minikino. Tak to stojí taky za to. Takže když máte tak 14 dní zpoždění ve sledování telky, tak to takže jeli vám 14 a máte nedostatek násilí a sexu, tak hra o trůny. V rámci festivalu bude i takový náš Hyde Park Corner, jak tomu říkáme. Čiže takový malé pódium, kde budou probíhat přednášky. Tam mimochodem vystoupí Honza. Jo. Slíbil jsem, že popovídám něco o tom, kam směřují fotos a jak to porovnat s iPhotem a s Aperturem a tak dále. Takže uslovně testuju a doufejme, že už budeme mimo beta režim a že už to bude všechno super. Čili tam budou věci od Honzy, zároveň tam bude natáčení Digitu. Rozhodně. Dvakrát, sobota, neděle. Budeme tam mít další partnery z hlediska těch, co budou vystavovat. Či partneři, který Martin zmínil. Ale zároveň tam bude natáčení další podcasty, jako je Budiš. Kluci z Appliště tam budou, Super Apple tam bude, Jablíčkář tam bude. Čili pokud vás baví tahle Apple komunita, tak myslím, že byste měli přijít. Ať už zdarma, anebo na tu placenou část. Placená část je skvělá, jako vždycky. Přijede naprosto unikátní řečník Mike Rode, který je zakladatel směru, který se jmenuje Sketchnoting. Bude poprvé v Česku a pravděpodobně i naposledy. To zní strašně. Protože se z něho stává opravdu světová celebrita, je rozpučovaný na celý rok dopředu, takže jsem moc ráda, že se nám ho podařilo ulovit. A popravdě, my vždycky někoho přivezem a pak nám ho vezme TED. No právě. No. My jsme takový předskotkaní TEDu. Naprosto přesně. A Mike bude ještě specifický v tom, že nejen, že tady odpřednáší, co to je sketchnoting a jak, kam to směřuje, ale bude dělat i takový trénink, což znamená menší skupina lidí, kde bude možný si to přímo s tímhle s tím člověkem vyzkoušet krok za krokem, zkusit si vlastně nějaký postupy, prodiskutovat to s ním. Takže je to i takový networking. Ale jasno. No. A je pravda, mě Petr říkal, že když je někdo tak levý jako já, že na to nesmí. To není pravda. Já to věděl, že to není pravda. Ty tam nesmíš tak jako tak. Ne, Mike říká, že to dokáže úplně každý. Je teda po americku optimistický, nicméně má německý předky. takže bude přísnej. Je přísnej, ale optimistický a říká, že to dokáže úplně každý. Na což jsem zvědavá, protože já jsem taky dysgrafik, takže říkal, že to spolu někdy probereme. Uvidíme, jestli na to bude čas. Ale každopádně Mike bude i na festivalu, protože jedním z partnerů je i nakladatelství Melville, který přiveze nově vydanou sketchnoting příručku v češtině.
Takže Mike tam bude podepisovat a vzhledem k tomu, že nejezdí do té Evropy, je primárně v Americe, kde je ve středu Ameriky, takže se sem těžko dostává, tak bude i tady celoevropský sketchnote meetup, který bude v NTKčku v kavárně odpoledne v sobotu, kam se může přijít podívat taky každý. Nebude tam teda prostor na asi na nějaké poučky a tak, ale je to taková jakoby zábavní příležitost. Ale můžeš mu zkusit ukrást pero třeba. Tady no, českým zvykem. Jako, no. Taková česká specialitka. No, specialitou našich přednášející je to, že i když přednáší něco trošku jiného než jakoby technologie, tak vždycky s těma technologiemi pracují, to znamená Microdem a iPhone, iPad, pracuje s tím, aplikace, to je jeho. Vlastně ty lidi, jsou to lidi, kteří žijou nějakou tou myšlenkou Steve Jobse, že technologie má sloužit, nebo jak to přesně je. A vlastně, i když mluví... On to vlastně myslel, ten Steve. No to je jedno. Takže i když mluví o sketchnoting, tak prostě má rád iPhone. Když bude vlastně specialista holandský, který je globálním trenérem mluvit o Evernote, tak se taky ptá, co mám přivíst, na jakých hračkách to mám ukázat a tak. Petr je fanoušek Evernote. Ať vezme 15 nových skenerů a že to tady rozhodná. Petr je fanoušek Evernote. On se oblíká do toho. No jasně. To Evernote ho platí. No tak zelený slon, že jo. No ale Evernote je bezvadný, protože vlastně Frank, který o tom bude mluvit, tak má vlastně školí globálně, takže má spoustu případových studií, od kterých se odpíchne a vlastně taky na tréninku bude řešit individuální případy. A Evernote jako takový je hrozně našlápnutý. Chce se spojovat s Wearables, což mi připomíná, jak to bude s těma Apple Watch. Apple Watch? No, to je úplně jednoduchý. 10. dubna se pokusím Apple Watch zabukovat, což se mi bez pochyby podaří. 23. odletím do Londýna. A 24. ráno je koupím a 24. se taky vrátím. Doufejme. A 25. je budu mít na ikonu. No, tak to je skvělý. Takový je plán, čili rádi bychom ukázali i Apple Watch, jako premiéru u nás. A vzhledem k tomu, že Evernote se chce integrovat s Apple Watch, tak Frank už na to má připravený. Frank postavit. Už mě chce sebrat, asi jako 25. člověk v radě. No, takže tam budou i tyhle vychytávky, no ale jinak, kromě špičkových zahraničních řečníků, tak tam bude samozřejmě Petr Mára, a bude tam Tomáš Baránek, bude tam Radek Zachariáš, což je takový nejznámější český Švec s iPhonem, na to který... A bude tam... Jak to nový boty, tak doufám, že to nějak doladíme. Vymění za hodinky. Bude tam Petr Murmák, což je vlastně člověk, který díky technologiím se mu podařilo vybudovat firmu velkou a deskový hry a zároveň vydělal spoustu peněz přes Kickstarter, takže to bude taky taková zajímavá případová studie. Takže je spousta inspirace na konferenci celá sobota. Fantastický. V sobotu, kdo nemá čas strávit celý den na konferenci, což doufám, že teda většina z vás přijde, tak jsou i Přijďte, proto tohle děláme, že jo? Jsou i jednotlivý tréninky, kdy bude možný si vyzkoušet focení s iPhonem, Evernote ve vzdělávání, právě ty DJský vychytávky, překvapivě i Microsoft, který vlastně ukáže nový balíček, jak ho otevřít na Macu a kdyby se to nepovedlo, tak potom jsou i typy a triky pro mě. Ne, prosím, ne. No a v neděli teda ty tréninky s těma našima hvězdama, kdy opravdu malá skupina, perfektní práce, spousta počmáraných iPhoneů. Přesně tak, přesně tak. Takže já to jenom zopakuju, jo. Sobota konference, placená. Sobota, neděle, festival pro všechny zdarma. Mm-hmm. A v neděli a v sobotu tréninky. Mm. Na jednom z nich budeme i my dva. Společně budeme mluvit o tom, jak prezentovat jako Steve Jobs. To znamená, že první půjdeme do hola. Pak si pořídíte brýle. Pak rolák. Přesně tak. A tak začnete chodit bosy. Já na sečím chůzi. A pak vyděláte nějaký peníze konečně. Takový plán. Takové plány. Čili to je asi ve zkratce Icon. Já bych ještě rád zmínil jednu věc, a to je soutěž, která bude probíhat pomocí technologie, která se jmenuje iBeacon, kterou možná neznáte, tak ji tady poznáte. Budete k tomu přidat iPhone nebo iPad. Taky novinka v Česku. My jsme strašně jedno. iPhone, iPad není úplně novinka, ale... ale pokud tě ještě nemáte, vlastně kupte. Jasná, ještě neviděla ani třetí řadu Hry o trůny. Pro ní je iPad docela novinka. Takže vidíte ikony pro každého skutečně, ať už jste vepředu nebo vzadu. My s Petrem si jízdíme už šestku, že jo?
ale... Drony nebo iPhony? Takže iBeacon. Čili ta soutěž, iBeacon, pomocí aplikace v iPhoneu budete moci chodit podél stánku. A když v tom stánku přijete, bude tam speciální místo, kam když ten iPhone umístíte, tak dostanete peníze. My jim říkáme iCoiny. A v rámci toho dne budete moci získat tady ty penízky, budete moci směňovat s dalšíma lidmi, kteří budou mít stejnou aplikaci, čili to bude takový jako trošku networking. Pokud se chcete seznámit, myslím, že to je ta správná cesta. A zároveň za peníze, to je moderní, no. A zároveň tam v průběhu dne bude probíhat někdo, kdo se bude jmenovat Černý Petr a ten u sebe bude mít schovaný taky iBeacon. A vždycky vyhlásíme, kdo to je, asi bude Martin. A když se mu přiběhnete rychle a dotknete se o tím iPhone, tak dostanete další peníze. Nebo a podle toho, kolik dostanete peněz, tak podle toho budete moci něco vyhrát. Takže je to fakt jako unikátní využití iBeaconu u nás, chtěli jsme jít trošku o krok dál. Je to zároveň takový větší beta test a uvidíme, jak to půjde. Pěkný. Dobře, technologie nesolže. Nezapomněl si na developery. Developery? No, jasně, ježiši, developery, pátek. Pátek. No, takže developery pátek. 4 hodiny, prostě. Pátek odpoledne. Jenom iOS, Beacon, chytrý města, trendy, vychytávky, internet věcí, odborně, zábavně. A tak dále. A tak dále. Takže to je pátek, mimochodem je to 24, 25, 26 duben, jo? Pátek, sobota, neděle, Dejvice, Práše, Stateka, tady za náma. Tam za náma. A kdybyste chtěli přijít, tak přijďte. A kdybyste chtěli na konferenci, tak si kupte lístek. Kupte si lístek a máme i ještě pár zbývá Open Passů, který se úplně na všechno, nemusíte se registrovat. A ještě navíc dostanete od Petra, přímo osobně od Petra. Hodinky. Počkej, já možná nevím. Jaký překvapení? To se mluví o to. Jesus. Petr se to dozví, každopádně. Takže je tak jo, to asi všechno, ne? Jo. Já jsem to ještě co dodat? Ale já myslím, že se všichni těšíme, no. Přijdeš? No jasně, teď tam budu mít takových věcí od Freepeata přes ateliér, přes přednášky. Počkej, co ten fotovolks? No jasně, jo, s klukama jo. Z IG Life nebo AG Life, nebo jak jim budeme říkat. Budeme dělat tady procházku po okolí, tadyhle ten strom, tamhle ten strom. A tam ten pejsek, všechno, no. Já půjdu s váma. Já už lákám i ty zahraniční návštěvníky, že taky fotovolk tady, no. Že možná uvidí z dálky Pražský hrad. A živý digit taky bude. No jasně, živý digity. No, to miluje. Já si myslím, že to bude super nátřes, protože vzhledem k tomu, že se v noci z 23. na 24. potkáme ve frontě v Londýně. Na iWatch. Tak bude 3 díly natočený velice rychle za sebou, tak já myslím, pravda. Že to bude stát za to. Tak jo, přátelé, tak jo. Mějte se. Mějte se hezky. Ahoj, čau. Ahoj.